Asi bychom měli vstávat. Jo, taky jsem nad tím přemýšlela. Radši vstanu dřív, než se zase stane nějaká katastrofa. Stelo, jsi vzhůru? To víš, že není. Stelo, jsi vzhůru? Co? Jo, asi jo. Vidíš, teď už je vzhůru. Jo, dobře. A ne, že zas přijdeš poslední, ty šípková růženko. Vždycky na tebe čekáme, že jo? Kde je Wendy? Ona už vstala? Jak je to možný? Já jsem vždycky vzhůru první. No zřejmě tě dnes někdo předběhl, Míšo. To není možný. Holky, to není možný, to musíte vidět. Pojďte za mnou hnedka k tabulím honem. Co se stalo? Co? A je to zas bude divadýlko. Určitě něco ohromně důležitýho, to se nesmíme nechat ujít. No jo, ty kráso, jak je to? Tak co se děje tak strašného? Se koukněte, máme dneska voltiž a všichni máme proškrtaný koně, jak je tohle možný? A jo, to je divný. Bych se zeptala pana Vila, ten to snad vědět bude, když to tam píše, ne? A to neprodleně. Tak holky, abyste se nedivili, což už se nejspíš stalo, tak dnes nemáte žádné jednotlivé koně. A proč tomu tak je? Rozhodl jsem se, že si konečně zkusíme profesionální voltiž, takže jsem vybral nejlepšího koně, který je proto vhodný, a to je naše Arabela. A na tu jsem dal voltižný postroj, takže už nebudete používat svoje sedla a nepohodlně zkoušet všechno možné. Sice jsme to tak dělávali každý rok, ale letos si to zkusíte opravdu, jak to má vypadat. Tak, budu si vás volat pěkně jednu po druhé a každá z vás si na Arabele zkusí to, oč jí požádám. Bude to dle vašich možností. Samozřejmě nebudu po vás chtít nic, co byste nezvládli. Řeknete mi, jak jste na tom. Některé z vás možná mají voltižní průpravu. No a můžeme rovnou začít. Máme dobrovolnici. Ty kráso, já chci, prosím. Dobře, Míšo, tak si na ně sedni, nebo tě tam někdo vyhodí. Dotaz, proč jste vybral pro voltiž, která je tak složitá a možná i nebezpečná, toho nejvyššího koně, co máte? Tak za prvé Arabella není nejvyšší a za druhé je jedna z nejklidnějších, takže proto. Aha, jasný. Až na to, že až spadnu, tak si zlámu úplně všechno. Neboj se, Míšo, nebude to tak těžké. Tak, jdeme na to. Chůze, hezky v kroužku. Tak, nakloušeme. A teď se zkus vyzdvihnout. Ne, abych se udržela, la. Zpomalíme, sedni si. A nacváláme smadly. Skvěle, Míšo, tak dolů a teď chci vidět třeba Bětu. Tak šup nahoru. Ty kráso, na tomhle jsem naposled seděla asi, když mi byly 4 a učila jsem se na koni. Tak výborně. Takže zkusíš si taky kroklu s cval a pak se zkusíš zavěsit na pravou a na levou stranu s odlehčením celého těla. No to bude úžasný. Takhle. A na druhou. Uf, už bych se neudržela. Uf. Voltiž asi není úplně pro mě. Ale jako parkourový jezdec musíš vynikat dobrou rovnováhou. Teď bych chtěl vidět Wendy. Jo, to bude zábava. Už skoro padám. Dobrý, Wendy, drž se, moc hezký. Tak, teď domča. No to bude. To jsem teda zvědavá. Já voltiž moc neumím. Ale sedí se na tom celkem pohodlně. Ukaž mi, co zvládneš, domčo, jdem do klusu.
Jo, mám hned kusat. Připadám si jak dostihový jezdec. To byla zábava. Dobře, teď půjde Alila. To bude zajímavé, mě Voltiš baví. Pěkný, Ali. Moc pěkný. Tak, Amando. Tak jo. Hopla. A hop. A není to žádná prča. Víc toho asi neumím. Ale pěkný, pěkný. Tak, zkusí Kamča, co nám ukáže. Já jsem dělala Voltiš jako malá holka, bylo to hrozně zábavné, měli jsme super koně, na kterým jsme se všechny střídali. Dělala jsem to asi 2 roky. No to je skvělé, tak to určitě znáš spoustu věcí. Jo, jo, docela jo, ale nevím, jestli to ještě dneska zvládnu. Zkus to, ukaž nám to. Tak jo. Jo, já jsem říkala, že už to nemám v krvi. Ale to bylo nádherné, to se holt stává ve voltižním ježdění. Zkus ještě, vyhoupni se zpátky a na druhou stranu. Já nevím, jestli se na to cítím. Udělej to, Kamčo, věř mi, už jenom pro svoje dobro. Je dobré sednout si na koně, když spadneš kor v tuhle chvíli. Zkus to. No tak dobře, ještě na druhou stranu. No už nejsem expert, opravdu ne. No ale bylo to moc povedené, až na ten pád, ale skvělý. Myslím, že většina lidí by tohle nezvládla. Poslední půjde Gita. Tak Gita je naše bývalá voltižní jezdkyně, že ano? Jo, tak snad to i letos zvládnu. Asi bude stačit. Ještě si něco pamatuju. Ještě, že tenhle ten kůň je takový klidný a hodný. Na Arabele se dá dělat opravdu všechno možné. No bylo to krásné, holky. Udělali jste mi všechny opravdu nádherné vystoupení. Musím vás pochválit, některé obzvláště. Ale to je tím, že jste to trénovali. Já myslím, že jste se snažili všechny a bylo to perfektní. Všechny ne, pane Vile, někdo nám ještě chybí. Jo, a kdo pak ještě nebyl? No to snad ne. Stelo, vstávej, máš jít jezdit. Oh, co? Chtěla jsem si dát šlofička. V trávě, než budu na řadě. Už jdu. Da, Stelo, já nevím, ty by si prospala asi... i atomovou bombu. Tak pojď. Já teda moc voltižovat neumím, no. Opa. No, já toho moc víc nepředvedu. No, to nevadí, Stelo. Aspoň, že něco si nám ukázala a nezaspala si trénink úplně. Výborně, holky, tak teď už vás můžu hromadně pochválit. Skvělá práce dnes odvedená. Málem bych zapomněl, dneska bude mít službu Míša a Wendy. Ne, to je za trest. Ne, Míše, to je za odměnu, že se dneska tak snažila a šla si na řadu jako první. Tak já příště půjdu jako poslední a ještě raději spadnu, abych směla zaručený, že nebudu muset mít službu.